Takže čau, já jsem Tansekva. A já Pebason a vítáme vás u dnešního Q&A, který se zdržel. No, hodně měsíců. Ano. No, každopádně už jsme tady tedy konečně tady. To jsem to řekl. No to je jedno, jsme tady konečně po těch několika měsících a rozhodli jsme se, že to Q&A natočíme spolu, protože Pebason udělal chybu. Na Q&A, kde očekával doslova pár komentářů, dostal asi 103, takže těch otázek bude dneska hodně, bude to možná i něco jako podcast nebo takhle, Přesně tak. takže se hodně pohodlně usaďte, jo, něco si dejte, nějakou pálečku a připravte se na opravdu celkem dlouhé video, takže děkuji, že se koukáte a já si myslím, že můžeme jít rovnou na to. Jo, ještě než půjdeme na to video, tak taková malá vsuvka, já zrovna stříhám tohle video, jo, a mně to vyšlo zrovna takhle krásně, že ho stříhám před Vánoci, takže jsem se vám ho rozhodl dát jako takový menší vánoční dárek pěkně na 24. prosince, ale každopádně o to nejde, jde o to, že bych vám chtěl popřát šťastné a veselé Vánoce, ať si je co nejlíp užijete s těmi, co máte nejvíc rádi a třeba ať dostanete, co jste si nejvíc přáli. A taky vám přeji šťastný a nový rok 2025. Jo, doufám, že se vám povede všechno, co budete dělat. Doufám, že to bude dobrý rok. A taky vám moc děkuju za veškerou vaši projevenou podporu mému kanálu v roce 2024. Jo, fakt vám děkuju. A já si myslím, že to je všechno, já už vám to nějak protahovat nebudu. No a přeju vám, ať si hezky užijete to video. Tak jo, zatím. Bude speciál za 30 odběratelů. Samozřejmě, říkal jsem to na streamu. To se hodí vědět, Každopádně děkuji za otázku. Jdeme dál. Jaké jsou tvé nejoblíbenější vzpomínky s přáteli? Na to už odpovíme oba. Začni. Ano, tak třeba moje jedna z oblíbených vzpomínek s přáteli je třeba zahrát si někdy nějakou tu hru, jít ven, hodně vzpomínek mám. Nedokážu si vybrat. Jo, já taky musím souhlasit. Spoustukrát jsme spolu byli, já nevím, na Silvestra, jeli jsme spolu na kole, jo. Prostě těch vzpomínek je fakt hodně, jo. To jako, vybrat si to úplně nejde. Jdeme na další otázku, už si trochu zajímavější. Jsi spíše gay nebo bisexuál? Já nechápu, kámo, co je s tebou špatně. What is wrong with you? Nechápu, co je špatně s panem Sigma Ohio Skibidi 6942. Mimochodem to jméno, to ti dal vymyslet tak 50 let, ne? Takhle skvělý jméno. Ale každopádně... Odpovídat musíme. Odpověď... ani jedno, popravdě. Ani jedno. Okay. Jsem normálně straight. Takže jako spíše bisexuál, to se tomu blíží asi víc, ale nejsem ani jedno, asi tak. Souhlasím. A máš OnlyFans? OnlyFans, když tak odkaz, prosím. No tak jako... Určitě mám. Produkce, dejte tam ten odkaz, jo? Díky. Jak vypadáš? To se dozvíte za 1000 odběratelů. Já vypadám jako Rizzler. Já vypadám krásně, lidi. Jo. Máš nějaký tajný talent? Ty skipuješ otázky už normálně. Máš holku? Nemám. Další otázka. Taky ne. Nějaký tajný talent, Pebo, máš nějaký? Upřímně ne. Upřímně dokážu tvořit skvělá videa na YouTube, ale to není skrytý talent, to všichni moc dobře víte. A nebo ne. Jaká byla tvoje nejhorší práce? No, kdybych nějakou měl, tak bych mohl vybrat. Ano. Ale bohužel žádná zatím, nebo asi naštěstí žádná zatím. Co bys udělala, kdybys vyhrál nebo vyhrála $1 milion? No. Tak jako to bych sem rozhodně investoval víc do studia, abyste měli kvalitnější videa a content. No, taky asi bych určitě zainvestoval do setupíku. A taky něco z těch peněz bych asi nějak investoval, aby prostě jsem o to úplně nebo na charitu, že? No, možná něco taky. Máš nějaké sourozence nebo děti? Ty sourozence, jo, ale děti, to úplně ne.
Zatím ne. hele. Já žádný nemám, takže nemám co tady. Máš kluka. Nemám, protože nejsem gay. A na to jsme se ptal předtím, to Upřímně, jsem. stejně, ale asi tak. Ne. Souhlasím. Ani nechci. Jaký byl tvůj největší trapas? Tak těch je dost. Těch je hodně, co si budem. No, já nevím, no třeba... Já si myslím, že tuhle otázku bych asi přeskočil. Tyhle věci nepotřebuji úplně se s nima svěřovat všem. Ano. Takže, no, nepotřebujete je vědět. Líbím se ti. Hele, máš krásnou profilovku, musím říct. To souhlasím. Takže ta se mi líbí, ale popravdě netuším, jak vypadáš v realitě, takže Těžko říct, posoudit. Jak se seznámíš s novými lidmi? No tak na to je zkrátka jednoduchá otázka. Prostě vždycky že jo, buď ve škole, nebo na nějakých kroužcích, nebo všude možně, prostě když si s někým dost povídám, tak se s ním seznámím, že jo, logicky. Ano, seznámit se můžeš na mnoha místech, taky hlavně asi ve škole, nebo na nějakém kroužku, je možný, I guess. Nechceš se mnou někdy spát? Aha, sorry, asi ani ne, díky. Netuším, jak vypadáš, netuším, kdo seš, netuším, jaké je tvoje pohlaví vůbec, takže asi v pohodě, dám to i bez toho. Jaký byl, ano, tvůj nejúspěšnější video a proč myslíš, že se mu tak dařilo? Tak začni ty. No, tak jako moje první video bylo asi nejúspěšnější. Protože já si mám tušení, že dřív hodně lidí taky hledalo právě jak začít na YouTube a náhodou jim tohle video vyskočilo, protože to video strašně vyletělo, teďka má nějak 70 něco odběratelů, teda zhlédnutí. Nevím, kolik tam je. No. Teďka. A dařilo se mu hodně, dobře. Co se týče mého videa, tak pokud jste můj nějak větší fanoušek, tak víte, že je to video, teďka myslím, že železniční přejezd se závorama. Já netuším, proč tohleto video zrovna tak skyrocketlo, jo. Ale je to absolutně cringe video, nemá v podstatě žádný point, ale mám na něm třeba skoro 50 000 zhlédnutí a vydělal mi třeba tak 80 odběratelů. Takže jakkoliv velká je to blbost, tak jsem na tom hodně vydělal. Takže jo, děkuju, kdokoliv se na to koukal. A dařilo se mu dobře, protože je to blbost. Jdem dál. Na jaké video jsi dostala nejvíce negativních komentářů a proč? Na žádný ze svých videí jsem nedostal žádný hejtový komentář. Zatím. No, co se týče mě, tak já bych řekl, že není to asi úplně nejvíc nějaký video. Vždycky jsem dostal tak max po jednom a dohromady tak třeba 3-4. Nějaký z nich byly prostě, že je to blbost, nějaký byly i trochu sprostý, ale většinou tak ty komentáře prostě smažu a jdu dál. S těma lidma si prostě člověk nesmí dělat hlavu, jo. Hate je prostě všude a vždycky bude. Tak. To je otázka od tebe, chceš si ji přečíst? Plánuješ někdy zkusit něco jako livestream? No, tahle otázka, no, Peba prostě předběhl dobu a ještě před Q&A tak už livestream udělal, jak si můžete no. Takže, jo. Takže odpověď sám na sobě aspoň ještě. Asi neplánuje, ale už plánoval a taky tak udělal. Takže, a co ty? Plánuješ livestream? No, livestream, taky bych to mohl asi někdy zkusit. Nevím popravdě úplně z čeho, ale asi bych měl, někdy bych měl. Co je pro tebe v životě nejdůležitější? No takže jo. Peníze? A rozhodně. Jenom peníze. Ne, tak seriózně, no, nevím. Asi rodina je na první. No, asi rodina, že jo, prostě. Pak tady máme, že jo, školu, pak natáčení videí, teprve. Sorry, videa musí být na třetí místě. Škola pro mě v mém životě, no asi je důležitá, ale pro mě, no, to je jedno. Že by nás bavila, to se říct nedá. Asi tak. Takže to si myslím, že takhle, prostě asi ta rodina, jo, prostě, víš co.
tuhle otázku, na tu se můžeme rovnou vykašlat, jo. Jdem dál. Co bys poradil někomu, kdo se chce stát youtuberem? Začneš? No, tak jako co bych mu poradil, tak je, aby měl aspoň trochu solidní zvuk. Můžete natáčet úplně všechno. Lidi, mé jméno je Pebason a ještě předtím, než začne tohleto video, tak byste byl rád. Tak bych mu poradil, aby si našel něco, co je fakt v trendech, aby si vyhlídl něco, co fakt teďka letí a zkusil jsem na to zaměřit, pokud by mu to finance dovolily, kdyby to byla třeba nějaká placená hra nebo něco. Taky bych se kouknul, co ten člověk dělá asi nejlíp. A rozhodně by jsem, jakoby, když už bych jsem to hodně napodoboval, tak by jsem tam dal hlavně odkaz na to video, aby bylo vidět, odkud jsem, když tak čerpal, aby jsem neschytával zbytečně hate komenty. Co já bych poradil někomu, kdo se chce stát youtuberem, tak asi zaměřte se hlavně na věci, co vás baví, co vy sami rádi děláte a na to prostě Souhlasím. dělejte videa, která vás baví dělat, jo, s tím dojdete prostě nejdál. Jo, nemá smysl dělat věci, které nechcete dělat, jo, asi tak bych to řekl. Takže můžeme jít asi dál. Jsi vdaný A, zadaný A nebo single? Já jsem single. No, jak už jsme tady v tomhle videu několikrát zmínili, jsme single, takže my jsme prostě úplně, jak to říct, chvilka, ticha, jsme prostě no life youtubeři. Přesně. Asi tak. Co si myslíš o trendech na YouTube? Začnu. No, to bych se zase kouknul, co je actually teďka v trendech. Wait a minute. Jo, to za mě. Okay. Já zatím převezmu řeč. Popravdě trendy jsou asi na každé platformě a v podstatě asi vždycky je něco, co je trendy nebo takhle. Takže někdy je to možná trochu blbost, někdy třeba trending písničky, tak už začnou být fakt dost otravný, ale já se nesem, koukej se asi na co chceš, jestli tě baví to, co trenduje, tak nemám problém. Souhlasím. Tak co? Já na dnešní trendy říkám, jako, ne, že by to bylo něco, co by mě zaujalo, ale prostě člověk na to kdekoliv narazí. Ano. Nedá se tomu vyhnout. Asi tak. Existuje nějaké video, na který jsi obzvlášť pyšná? Jako pyšný jsem docela na video, který vyjde teďka na brzo už snad. No vidíš. Asi po tomhle videu, nebo možná i před ním. Co se týče mých videí, těžko říct, jakože na ty starší videa asi úplně pyšný nejsem, ta kvalita prostě nebyla tak dobrá. A i ta nová, musím uznat, že ta kvalita mnohdy nestojí za moc. Takže možná třeba v budoucnosti nějaké přijde. A jinak, jako jestli teďka aktuálně je to asi speciál za 200 odběratelů. Ten si myslím, že byl asi z mých videí asi na nejlepší úrovni. Další otázka, chodíš do gymu? Ne, nechodím do gymu, cvičím sama doma. To je přece mnohem lepší. Mám to nějak podobně, trochu, takže asi tak, do gymu nechodím. To ne. Jaké jsou tvoje nejhorší zážitky z cestování? No tak... Moje nejhorší zážitky z cestování jsou asi... Nevím, nahory, když jsme jednou jeli. To bylo docela jakože všude zácpy. Pak ještě, když jsem se z těch hor zpátky vracel, tak jsem byl úplně pomlácený, protože jsem se tam vysekal brutálně na kola. No, co se týče mých zážitků, tak těžko říct. Hele, mnohdy, jakože potom, když jedeš fakt daleko na dovolenou, tak potom už v tom autě ráno třeba tak tě fakt všechno bolí. Když už prostě po těch třeba 12 hodinách v autě, když máš prostě už tě fakt všechno bolí, jo. To není úplně příjemný zážitek. A jinak co se týče toho, tak nevím, byl jsem třeba v hotelu, kde byla fakt úplně strašně tvrdá postel. No na tom fakt jako nešlo spát, to ses nemohl přikryt, protože si ležel na té peřině, abys to měl aspoň nějak tak měkký. Trochu. Tím mi připomínáš můj zážitek tam jsem byl s kámošem. On vlastně spal na takový brutálně pohodlný posteli a na mě byl takovej hnusný gauč, který se rozkládal. Strašně to přes noc brzalo a nedalo se na tom vůbec ležet. Jo, tak to nezávidím, no.
A to je prostě to, ale zase musím říct, že mám zase spoustu pozitivních zážitků z cestování a určitě jako převažují ty negativní, bych řekl. Další otázka ode mě, lol. Bude někdy nějaký event třeba v Minecraftu, tak ten ještě nebyl, takže na to už můžeš odpovědět. Nebyl, já upřímně nevím, jestli bude, ale a možná jo. Třeba event mezi kámošema, třeba něco jako na styl Manhuntu nebo něco takového. To by bylo zajímavý, to by bylo zajímavý. Určitě se těším, jestli někdy něco takového děláš. Takže dál, plánuješ v budoucnu spolupracovat s jinými youtubery? A jako, hele, ty asi mě neznáš, ale už se pár spoluprací stalo. No, Jako tady s Tomaskem jsem už natáčel pár videí, takže jako za mě úkol splněn. A jinak s jinými jako chtěl bych, ale oni nechtějí mě, to je horší. ano, takže já si myslím, mám to podobně, taky jsem otevřený pro spolupráce a natáčení s jinými youtubery. Takže... A nebo tak třeba, pokud jste neviděli, tak jsem jednou dobu byl i v Lucas Production. Ano, to si pamatuju, hele. Tak dál. To je pro tebe na cestování nejdůležitější. Na cestování nejdůležitější je asi hlavně nějaký ten prostředek, kterým se tam dostanu. Případně mít aspoň nohy, aby jsem tam došel. No. A hlavně mít sebou aspoň nějaký pití. Případně na delší dobu i nějaký jídlo. Pro mě na cestování nejdůležitější, tak je... A užít si to. No tak, to samozřejmě. A jinak asi jako, těžko říct, co je celkově jako myšleno tím nejdůležitější. Jakože záleží, jestli myslíš cestování jako na dovolenou nebo jako jenom na den. Ale jako fakt záleží, prostě hlavně si to užít. Hlavně jako aby se ti tam líbilo a prostě zapamatoval si to aspoň trochu, takže asi tak. Jdeme dál na otázku, jaká je tvoje pohlaví? Já nevím, co si asi představoval, jestli jsem vrtulník nebo co, ale já myslím si, že už z předchozích otázek šlo pochopit, že odpovídám v mužském rodě. Hele, upřímně, lidi si myslí, že jsem muž, ale já jsem ve skutečnosti bagr. Víte, Tak to je jsi celou ty. dobu moje pohlaví, já jsem totiž bagr. Tak jo, já si myslím, že můžeme jít na další otázku rovnou. Máš? Co se stalo? What is wrong with you? Co se stalo jako? Já jsem zmačil, jsem něco na myši a to úplně vyskočilo. No tak. Co to máš za myš? Mě vysvětli. No. Bloody. Ruka. To. Už tohle vystřihneš, jo? No ano. Dolů. No ano, tady Ano. jsme byli. Takže, A máš nějaké vzory nebo idoly? Tak jako, že jo, každý má nějaký své vzory a idoly. Hodně, je jich hodně. Nějaký mám ještě doteď z dětství, nějaký už jsem prostě jinak. no, co se týče Těžko říct. mých idolů, nevím, někdy bych rád byl třeba trochu větší youtuber, jako nějaký třeba větší český youtubeři. Nevím, jako jestli úplně cít v pokrocích, jako přesně jako nějaký jiný youtuber. A chci se zaměřit na to, co mě baví osobně, to já chci dělat, takže jakože asi, Souhlasím. možná, já nevím, to je asi subjektivní hodně, ale možná mám, ale není to potřeba se ani tolik zmiňovat. Která kniha na tebe nejvíce zapůsobila? To je No dál tak těch je docela dost. Tak, Třeba taky. rád jsem čet deník malýho Poseroutky, ten byl hodně zajímavý. Ten čet, když mě byl tak 10 třeba, ale jo, to nebyla špatná Ale je to knížka dobrá vůbec. knížka. Je to dobrá Nebo knížka, třeba to si Five pamatuju. Nights at Freddy's Stříbrné oči, to je taky dobrá knížka. To se nečet. Pokud se nějak zajímáte o FNAFku, tak bych doporučoval, je fakt kvalitní. Já jsem čet takovou grafický román edici. To je fakt cool, je to No. na způsob komiksu. Jinak co se týče mě, nevím, zejména ještě když jsem byl mladší, tak na mě
hodně působila třeba kniha Prašina nebo takhle. Mělo to vždycky takovou jako hororovou atmosféru trochu. Bylo to takový jako zajímavý to číst, takže to asi za mě ta odpověď by mohla být. Já děkuju. Tak jaký je tvůj oblíbený svátek a proč? Začni, Pebo. Můj oblíbený svátek je asi ten můj a nějaký ty svátky, kdy nemusím chodit do školy. Můj oblíbený svátek asi záleží, jak se bere svátek. Jestli myslíš státní svátek, tak Ano, ten. upřímně, Ty jsou nejlepší. mám rád, že nemusím chodit do školy. A jinak jako svátek by šlo říct asi prostě Vánoce. To je asi hodně lidí oblíbený svátek. Nebo třeba Velikonoce. Velikonoce taky nejsou špatný, nemusíš do té školy, což se hodí. A Vánocích taky ne, takže to se hodí. A jdem dál asi. A kde bys chtěl žít, kdyby jsi mohl vybrat jakékoliv místo na světě? Tak tohle je poněkud zajímavý. Jako teoreticky si jakýkoliv místo na světě můžeš vybrat. No. Ve všem hrajou peníze. Kdybych si mohl... Ale asi bych zůstal tady, kde jsem. Kdybych si mohl vybrat jakékoliv místo na světě, to upřímně, ale na světě je asi jako hodně hezkých míst, kde můžeš žít. A já si myslím, že mezi jedno z nich patří Česká republika. To je prostě moje domovská země. Tady jsem se narodil. Tady prostě. Naše český. Tady si myslím, že není potřeba se nikam stěhovat, jo. Vybral bych si asi nějaký jako hezký barák, ale prostě v Česku. Nebo někde třeba v lese, tam je to taky docela pěkný. Ano, prostě Česká republika, určitě. Jaké kulturní zážitky tě nejvíc ovlivnily? To je otázka toho. Tak jako kulturní záleží, co tím bereš, ale jako... Kulturní zážitek je něco, já nevím, koncert, divadlo, takhle. No. Záleží, na jakých se chceš specifikovat, ale asi nejvíc mě zatím ovlivnily divadla, kam jezdím ze školy. No, co se týče mě, tak upřímně kulturní zážitky mě nějak moc asi ani neovlivňují. Taky jsem byl někde v divadlu, taky jsem byl možná i na nějakém koncertu, což teda upřímně nemusím. Já nemám rád takovou tu moc hlučnou atmosféru. Tak divadla jsou asi lepší, ale stejně jako nějak mě to neovlivňuje, bych řekl úplně. Máš nějaké domácí mazlíčky? No, já tak teda mám doma kočičku. Mám rád svoji kočičku, on je to teda spíš kocour, a je teda už trošku starší, ale stejně ho mám rád. Prostě kočička, to je stylový. A já jako to mám trochu složitější, protože pod pojmem domácí mazlíček si spíš představím to, že by to žilo u mě v baráku, ale u mě žádný zvíře nežije, takže jako nemám, ale zároveň mám jednoho u dědy, které je nedaleko. Tak to si myslím, že stačí. To si myslím, že stačí pro. Existuje nějaké téma, které bys rád točila, ale zatím se s tím neodhodlala? No. Nějaký téma, který bych rád točil, určitě je. A k jakým jsem se neodhodlal, tak takový ještě není, protože jsem víceméně všechny natočil. Co se týče mě, tak nevím, to neodhodlání to spíš není. U mě je to spíš lenost a prostě nedostatek času, nebo jak bych to řekl. Souhlasím, čas hraje hodně. Co bych rád točil, někdy bych se rád třeba dostal k nějakému třeba remixování písniček nebo takhle. To si myslím, že by nemuselo být špatný, ale kdo ví, jestli se k tomu dostanu někdy, ale mohl bych to zkusit. A asi tak. Jaké jsou tvoje oblíbené citáty o osobním růstu? Žádný, protože žádný oblíbený nemám. Počkej, já si to vystřihnu. Tak, co se týče mě, můj oblíbený citát o osobním růstu je nevstávej, aby si viděl slunce stoupat. Vstaň a nech slunce sledovat, jak ty stoupáš. To je můj oblíbený Sigma citát. Jo. A já nevím, někde jsem ho absolutně random viděl a prostě jsem si to zapamatoval, takže asi proč ne. Jdeme dál. Jaký máš body count, Pebo?
No, No. V tomto případě záleží na tom, jaký mám zrovna den. Co? Ale většinou se to pohybuje kolem 0. Upřímně, můj taky úplně nešel přes to číslo 0. A protože ono to bylo možná poznat i z těch předchozích otázek, ale ne, nikdy jsme nikoho neměli a už vůbec jsme nikdy s nikým. Doufám, že to chápe už ty Sigmosky, bydy 6942. No, vapuješ. Když tak, jaké je tvoje oblíbené vapo? Nevapuju a nechci vapovat. Souhlasím. Jo, Vapování je špatný pro tvoje plíce. akorát vám to zničí plíce, fakt není to věc, kterou potřebuješ dělat, je to za mě hovadina. Jak říká moje učitelka, když to chceš, tak to ochutnej, ale to, jak ti bude potom blbě, to je jedno. To byla zajímavá věta. Pak už toho necháš. Jak se tvoje rodina dívá na tvou YouTube kariéru? Upřímně, moje nejdřív měla obavy teda. Jako, že to je něco špatného, ale nakonec jim to moc nevadí. Upřímně mám to a je celkem podobně, nebo já nevím. Jakože někomu to extra nevadí, mají mě všichni odběr, takže taky byste měli dát odběr mimochodem. Dejte odběr Ano, všichni. když dáte odběr, budete pravý Sigmy. Ano, dejte jak mě, tak Pebovi. Asi tak, jdeme dál. Jaké jazyky by se chtěla naučit? Tak zaprvé bych se rád pořádně naučil ty jazyky, které se učím ve škole, takže tedy češtinu, angličtinu a francouzštinu. To bych se rád nějak doučil do nějaké jako dobré fáze, by se dal říct. A jinak, co bych se rád naučil, to nevím. Ono taky, jak to nestuduješ úplně jako naplno to, tak se toho pak většinou moc nenaučíš, takže takhle asi tyhle ty 3 jazyky bych se chtěl jako naučit nějak fakt dobře, takže co ty, Pebo? Já bych se rozhodně rád naučil taky víc češtinu, angličtinu. Rád bych se víc naučil němčinu a jazyk, který bych se chtěl naučit, je actually italština. To je zajímavý jazyk, to určitě. No, já si myslím, že můžeme jít dál. Na kolik odběratelů bys to chtěl někde dotáhnout? Kolik je tvůj životní cíl? No, tak řekni. No, popravdě Odpověď sám sobě z 3 měsíců zpátky. 3 měsíce staré já, jo. No, na kolik odběratelů bych to chtěl dotáhnout? No, určitě bych chtěl na 1000 jednoho dne. Jestli nehytnu ve svém životě 1000, tak to jde celoživotní zklamání. Tak jako nemohu odejít, dokud nehytnu tu 1000. A jinak jako třeba, kdybych to někde dotáhnul na 10 000, tak to by bylo fakt dobrý. Ale ta 1000 určitě. Ta 1000 to je ten main milestone. Můj životní cíl je těch 1000, ale byl bych rád i klidně za těch 100 000, aby jsme měli silver button. Beba si jde pro 100. Let's go. Kdo ví, jak to bude chtít osud, hele. Jakým způsobem pracuješ na svém osobním růstu? No, to je teda netuším, co je za otázku teda. Jakým způsobem pracuji na svém osobním růstu? To je tak. Jak na to odpovědět? Já nevím. Prostě se vzdělávám ve škole, učím se doma do školy, dělám věci do školy a tu nějaké knihy třeba. A já si myslím, že to je asi můj způsob osobního růstu. Já určitě nevím, jak to dál okecat. A co ty, Pebo? Jakým způsobem pracuješ na svém osobním růstu? No tak. Způsobuješ vždycky hodně. Svůj osobní růst můžeš jakože rozvíjet v každých směrech. Já de facto tím, že jenom chodíš do školy, tak vlastně máš tvůj osobní růst. To dělám. A osobní růst
No. Třeba na YouTube na tom nijak nemusím pracovat, stačí vydávat content. Ano, takže asi tak. Kolik ti je let? Tohle je za mě upřímně otázka, která na internet úplně není potřeba dávat. Je mi dost. Řeknu vám to takhle. Mně osobně je dost na to, aby jsem už natáčel videa na YouTube. Ano, mě taky. Je dost. Splňuji všechny podmínky. Jsem velice moudrý člověk a jsem už opravdu dostatečně způsobilý na to dělat videa pro vás. Takže tak bych to řekl. A asi tak. Jaký je tvůj největší adrenalinový zážitek? No. Přemýšlím teďka, jaký byl můj největší zážitek v poslední době. Tak já zatím přemýšlím, já to řeknu zatím. Já tak někdy možná, to už nějaký ten pátek to bude, ale byl jsem v takovém jednom akvaparku, jo. A tam byla taková jakože fakt obrovská rampa, třeba 30-metrový spád, jo. A tam to si slidnul dolů po šlunu. A pak jako to, jo, fakt prostě mohl si jet třeba až 70 tam byla, jo. To bylo fakt crazy, já jsem se třeba mega bal, že se to se mnou ten člověk nějak převrátí a já se zabiju třeba. Takže to bylo hodně adrenalinové, musím říct. A troufnul jsem si na to jenom já s taťkou, nikomu jinému se do toho fakt nechtěl. Můj největší adrenalinový zážitek je asi taková ta pouťová houpačka, já nevím, jak se to jmenuje, mám tušení kladivo nebo něco takového. Jo. To je docela dost adrenalinovaný. To věřím. Jsi spíše introvertní nebo extrovertní? Já za mě osobně, tak. Jsem spíš ten extrovert. Mám rád jakože takovou tu společnost, rád něco řeknu, rád lidi pobavím. A prostě. A rád povídám s lidmi. Co ty, Pelo? Tak, já jsem spíš introvertní, protože asi nedávno ve škole dělali právě test právě na tyhle ty věci. Mně vyšlo, že jsem introvert, takže let's go, ale nemám problém se s někým třeba povídat. Upřímně jako záleží taky na situaci. A hlavně ho musím toho člověka nějak znát trochu. Záleží samozřejmě taky, někdy jsou věci, někdy jsou prostě chvíle, kdy se fakt chceš jenom zabouchnout k počítači a nikoho neslyšet, s nikým se neštvat a někdy prostě rád si popovídáš, rád se s něčím svěříš nebo takhle, takže asi tak. A jdeme dál. Jaké jsou tvoje cíle pro tento rok? No tak pro tento rok jsou moje cíle ještě dát aspoň těch 175 odběratelů a to udělám speciál. Ještě doženem, chtěl bych udělat speciál ještě za těch 30, ten bude. Následně chci udělat speciál za 100 jako poděkování menší a to je asi všechno. Tady nevím, jak to bylo úplně uchopené, jak to Ahmed Hukla 97 myslel. Jestli jsou to cíle na YouTube, tak ty popravdě nejsou nějak úplně dané. Já občas něco nahraju, když na to mám náladu. A co se týče v realitě, tak tenhle rok se pomalu blíží k jistému konci. S vydáním videa to bude ještě blíž. A já jinak nevím, já si nenastavuju žádné jako úplně cíle to, co chci třeba za ten rok dosáhnout. Ale nějak si myslím, že tohle upřímně byl takže fakt celkem dobrý rok. Zvládl jsem toho fakt celkem hodně, takže souhlasím. Dobrý rok. Ještě bych rád dodal, že pro příští rok jsou cíle fakt velký. Ale nechci je prozrazovat. Jdeme dále. Která platforma pro sociální sítě je pro tebe nejdůležitější? Já nevím, vyplatí se na tohle vůbec odpovídat? Já si myslím si, že ne, protože jestli jsi našel tuhle platformu, tak víš, jaká to je. Pokud teďka vypneš ten full screen a podíváš se do levého horního rohu na logo téhle platformy, tak zjistíš, jaká platforma to je. Jo, jdeme dál. Jaký typ videí tě baví sledovat nejvíce? Tak hodně typů videí, sleduju třeba nějaký, co jsou IRL, tam mají třeba takový prozkoumávačky nebo něco. A třeba sledovat mě taky baví Minecraft rozhodně. To je prostě oddychová hra. No, mě, co se týče, jaký videa mě baví sledovat,
buď to mě baví sledovat prostě nějaké let's play nebo nějaké herní videa z her, které hraju. To jako jo. A potom tak upřímně mě taky baví různá jako dokumentární a jako zajímavá videa. Třeba co by se stalo, kdybychom mohli cestovat časem a jako prostě tenhle styl videí, jako kde se fakt něco dozvíš. To taky. Takže teoretické video. No, to jako nemusí to být úplně teoretický, může být klidně na fakty nebo i třeba nějaký zajímavý příběh. Nebo dobrý jsou a i někdy, když seš fakt ve stresu, tak se kouknu na nějaký to ASMR. Nice. No, takže asi tak. Jdeme dál. Jaké jsou tvoje... Já si nejsem jistý, ale nebyla tam tahle přesně otázka. Jaké jsou tvoje nejlepší vzpomínky s přáteli? Tam byly zážitky. Ale vzpomínky je to samý. Vzpomínky a zážitky je to už úplně jsme řekli. samý. To jsme řekli, jdem dál. Jaké jsou tvoje největší životní lekce? No, za mě nikdy nikomu nevěř. #1 životní lekce, jo. Nikdy nikomu nevěř. Co ty, Pebo? Pak bych ještě rád řekl takovou krásnou hlášku z naší krásné české hry Mafie. Přátelství je Jak se staráš o své zdraví? No, občas si trochu zasportuju třeba. A to je všechno. Občas si dám třeba něco třeba trochu zdravějšího. Já souhlasím. Ale jak moje péče o zdraví není úplně široká. Moje péče o zdraví kazí můj tělocvikář, takže asi tak. Jako běhat venku v -4 stupňovým mrazu a ještě k tomu bez trička je dost o nervy. A aj o zdraví. No. Jaký je tvůj oblíbený druh umění? Anime. Oh yes. Co ty, Pebo? Můj oblíbený druh umění záleží, jakýho oboru umění míníš. No, záleží. Záleží. Jestli myslíš umělecké umění, tak to... Umělecké umění. To je slovíčko. Sakra. No, nevím. Jako, pokud myslíš jako obrazek umění, tak tam jsou nějaký oblíbený. Pokud myslíš umění třeba YouTube tvorby, tak to se taky dá použít. Protože YouTube je taky to umění, ale už přeskočí tu otázku. Umění videí. No dobře, jdeme dál. Jaký je tvůj největší úspěch mimo YouTube? Největší úspěch mimo YouTube? Já ale nežiju, já jsem no-life youtuber, ne. A je. Mimo YouTube to nebude moc široké. Ne, největší úspěch mimo YouTube je třeba... Nevím. Za upřímně, největší úspěch byl asi, když jsem složil přijímací zkoušky na Gimpl. Já mám asi jako největší úspěch to, že jsem jednou pomohl učitelce opravit nějaký ten referát na to. To je skvělé. A za to jsem dostal to známku. To chceš. Jaké jsou tvoje typy pro zdravý životní styl? Tak, denně vypiješ 20 litrů vody, sežereš 30 kg salátku, potom uběhneš 50 kg a potom půjdeš na 60 hodin do gymu. Ano, a ten salátek musí být hlavně ze zahrádky, jak říká Gapa. Ze zahrádky. A to nezajímá mě to, že venku padá sníh, prostě ten salát bude ze zahrádky. Jo. A budeš běhat jenom v triku. Ze zahrádky. No, takže to jsou naše tipy. Když je budete sledovat, tak se možná vypaříte. Možná to přežijete. Možná ne. Pokud vám neselžou ledviny. Řekl bych, že tak třeba den byste přežili. Možná. Možná. Jak se motivuješ k dosažení svých cílů? Tím, že se nechci demotivovat. No, moc se nemotivuju. Zkrátka dobře, to možná udělám. Motivace není můj silný to. Ano. Který historický období tě nejvíce fascinuje? No. To aktuální. Souhlasím. Ostatní byl takový starý a pomalý. Koho to zajímá, popravdě? Tohle je nejlepší. Jak jsi se dostal k YouTube a co tě motivovalo začít tvořit videa? No, já začnu třeba. No, já jsem popravdě viděl taťku, jak stříhal nějaké to video na počítači a řekl jsem si,
ty Vugo, sestříhám si taky nějaký video, já jsem nasklený tryhard. No, tak jsem natočil nějakou jakože pohádku, je to neveřejný, neuploadnul jsem to jako veřejně, ale založil jsem kvůli tomu ten YouTube kanál. A když jsem ho měl, tak jsem si on nějaký ten měsíc, 2 později řekl, hele, mohl bych dát i nějaký to veřejný video, přece jenom. No, tak jsem dal a dostal jsem se až sem. Takže asi tak. Co ty, Pebo? To mě k YouTube dostalo, YouTube je docela už starší platforma, na který se furt dělají změny, ale lidé se k ní dostávají čím dál v nižším věku, dneska už to sledují děti. Tak jsem se jako normální člověk k tomu dostal logicky přes telefon. Co mě motivovalo začít tvořit videa? Já jsem se takhle jednou díval na YouTube na svoji oblíbenou pohádku, kdysi. Byly to nějaký pat a mat videa, ale já jsem si najednou říkal, ty brďo, co kdybych si natočil vlastní video? No a tak jsem ho prostě šel natočit. Nebylo nějak sestříhaný tenkrát, a bylo ještě točený na starém telefonu. Je to první video. Takže ahoj lidi, a mé jméno je Pebason a ještě předtím, než začne tohleto video, tak byste byl rád, byste dali like. Jak je tvůj největší sen, který se ti splnil? Tak, můj největší sen, který jsem zatím splnil, tak je si koupit tady ten stylový mikrofon. To je teda sen. No, já nevím, upřímně, jakože jako malý jsem měl asi fakt velkou spoustu snů, ale jakože to, že teďka si upřímně můžu zahrát třeba Simrail, tak jako fakt ten nějaký realistický simulátory, to jsem vždycky chtěl. Nebo taky můj vysněný sen byl taky virtuální realita, jak šlo jednou. A nebo si jednou zahrát v Origo Minecraft, a to se mi taky vyplnilo. Jo, prostě jako malý, tak jsem strašně rád hrál na mobilu nějaký, nebo na tabletu, různý simulátory, třeba vlaku a já nevím, autobusu, takhle, ale vždycky to bylo strašně nerealistický, že jo, na mobilu. A prostě to, že si to můžu zahrát na kompu, prostě všechno fungující, to je jako fakt splnění dětského snu, I guess. Nevím, jdeme dál. Ale někdo novej. Jan Blahou 7087, zdravím Honzu. Bude speciálna 20 odběratelů. Já jako nevím, co je s tebou špatně, ale pokud jsi klikl na tohle video, tak už asi chápeš, co jsi napsal špatně s tvojí odpovědí. Otázkou. Spíš. Otázkou. No. Ono, taky Pebo, kdybys to video natočil trochu dřív. Ano, ale no, dobře. I tak se to dalo pochopit z toho názvu tohohle komunitního příspěvku. No, to je pravda, no, to je jedno. Jaké jsou tvé nejoblíbenější zdravé receptíky? Tak, já už jsem to zmiňoval. 30 kg salátku ze zahrádky. Ano, to je kvalita. To je... A pak to zalít 20 litrama vody. Jo. To je náš... Držít se těmahle postupama to je náš... a budeš zdravej. To je náš společný oblíbený zdravý recept. A běhej v minus 30 stupních. Jo. Kde bydlíš? Na planetě Zemi. Přesně tak. Odkud pocházíš a jak dlouho žiješ v Česku? Pocházím z Česka a v Česku žiju tak dlouho, jak dlouho chodím po tomhle světě. Ano. Dostatečně dlouho. Celý svůj život, od té doby, co umím chodit. Jak už jsme se zmínili. Jaké místo bys chtěl navštívit nejvíce? No tak, já si myslím, že všichni máme nějaké ty bucket list místa, kam se chceme podívat. A já nevím, je toho asi víc. Těžko říct, co fakt jako úplně nejvíc. To teďka si neřeknu. Co ty? No, tak jako, já už jsem si svůj sen splnila, to bylo se kouknout jednou do Londýna. Což byl první místo. A taky se chci někdy kouknout do Itálie, do Benátek. To je z toho. Já upřímně nevím, je to těch míst prostě víc a těžko říct, které z nich nejvíc. Tohle jsou jenom ty 2 top. Jaký je tvůj nejlepší zážitek z cestování? To už tam bylo, ale na nejhorší. Takže, ale nejlepší tam nebyl, podle mě. Jsi si jistý? Jo, myslím, že nejlepší nebyl, no. Každopádně nejlepší zážitek z cestování, no, upřímně, jako,
To nevím. Ne, těch Já jich mám docela dost, já se dokážu vybrat. taky, jako, pak potom těžko říct, který z nich je asi úplně nejlepší. Co se kdyby se řeklo nejzajímavější, tak by to bylo asi Let letadlem, protože to je prostě jako dost zajímavý, ale nevím, jestli je úplně nejlepší. No, těžko říct. Jinak fakt je jich hodně, jo, je jich hodně. Jak se motivuješ k pravidelnému cvičení? Za mě to hlídá můj telefon. No, Budík. já mám nějaký jakože plán, kdy chodím cvičit, kdy cvičím, takže trochu jo, trochu, jdem dál. Jak se staráš o své duševní zdraví? No. Na svoje duševní zdraví se starám tím, že se snažím něco naučit do školy, abych pak nedostal známku a nebyl z toho v depresi. To zní jako actually dobrý A to plán. bys měl udělat i ty. Jo. Hned jak dokoukáš tohle video. Hned teď si ho pauzni, dojdi si přečíst tu matiku, já vím, že ji tam máš na tom stole, nauč se jí, protože vím, že zítra píšeš ten test, pak si pust to video ještě 3krát, jo? A dej na něj like. 3krát jenom. No, pouštěj si ho klidně do nekonečna. Musíš si to dát do nekonečný smyčky na tapetu. Abys Ano. vždycky nás slyšel. Jak k tobě promluvá Pamatuj. božstvo. Velký Tomase Kvala a Pebason tě vždy sledují. A doufám, že Hmm. už umíš tu matiku. Souhlas. A jestli ta známka bude horší než 1-, tak dostaneš. Jaká je tvá vysněná dovolená? Já už fakt nevím, co já na to mám říct. Nevím, rád bych se podíval, já nevím, do nějakých severských zemí. Do Ameriky bych se někdy rád podíval. Do Japonska bych se někdy rád podíval. Těch míst je hodně, jo. A těžko říct, úplně vysněná dovolená. Samozřejmě, ideálně by se hodilo, kdyby ta dovolená byla za více peněz, protože čím dražší, tím lepší, jak se říká. Takže asi tak. Nevím, co už na to vám dál říct. Takže, co ty, Pevo? Co tvoje vysněná dovolená? Moje vysněná dovolená, actually vysněných dovolených je hodně, ale těch, co si reálně můžeš dovolit, je málo. Tudíž ti říkám, uč se, ať na to pořádně máš peníze pak. Jinak vysněná dovolená je se kouknout, jak se může říkat, do té Itálie. Ok, to je dobrý. Jaké jsou tvoje oblíbené fitness aplikace nebo nástroje? Nevím jak teba, ale já upřímně žádný nemám. Takže, nebo možná mám moji aplikaci pro chytrý hodinky a tím to tak nějak končí. Mám Xiaomi by the way. Takže, co ty, Pevo? Jaké je tvoje aplikace? Já mám oblíbenou aplikaci, ale dokážu přečíst její název, takže... Ano, mám fitness aplikaci, která mě hlídá čas, kdy jsme mi to cvičit. To... A nástroje postel. protože jí se protahuju. Jaký je tvůj typický proces tvorby videa od nápadu až po finální produkt? No, nejdřív mě to video napadne. Tyvo, dneska natočím tohle video z Minecraftu. Potom několik měsíců prokrastinuju a nic nenatočím. Potom tak teda konečně zapnu OBS studio, připojím ke kompu mikrofon a jdu natočit to video. Potom to video sestříhám a potom ho nahraju na YouTube s nějakou absolutně random miniaturou a názvem. A to je vlastně celý můj proces. U mě to je tak, že když mě něco napadne, napíšu si to na svoji tabuli, anebo to hned dojdu natočit a pak si to dojdu hezky sestříhat. A třeba tak po týdnu vám to dám na YouTube. Jak se vyrovnáš s nemocí nebo úrazem? Já nevím, jak na to odpovědět. To třeba, že si lehneš do postele a pokusíš se to jako vyléčit, nebo... Já vím, že ti máma říká, že nemůžeš mít zameškáno tolik hodin, ale jako možná, když chytíš jako ten zápal plic, by bylo dobrý zůstat doma. Asi tak, takže jo, prostě si lehneš do postele a musíš to vyléčit, jinak si moc nepomůžeš. Plánuješ v budoucnu změnit styl nebo téma svých videí?
upřímně, ono, to moje téma není upřímně za tolik zážitý, ale na Minecraft videa bych řekl, že se budu časem specializovat čím dál tím míň, I guess. Takže možná netuším. Já jakoby někdy v budoucnu možná změním téma videí a budu točit spíš třeba reakce na něco takového. No. Druhý stej. Myslím si, že můžeme jít dál. Jaké jsou tvoje oblíbené metody osobního? Neměli jsme tam tuhle Ano, otázku? to už tam byla, přeskočí. Nebo úplně nějakou Osobní růst tam už byl něco. No, na to kašlem, jdem dál. Jaký je tvůj nejoblíbenější způsob učení nových věcí? No, tak můj oblíbený způsob je, když to není jako úplně nucený, když mě to baví, hlavně ta věc. Jo, naučím se to dát třeba z nějakého, jak jsem říkal, zajímavého YouTube videa, který tu věc jako Díky bohu YouTube tutorials. hezky okomentuje. A prostě, když je to věc, která mě zajímá, tak to učení jde hned líp. Dodal bys něco? Souhlasím. A když chci naučit nové věci, tak si prostě najdu něco, kde se je naučím. Aha, to zní jako reálně dobrá rada. Tohle si zapíšu jako svůj nový oblíbený citát. Když se chci naučit nové věci, tak se naučím. To je. A nebudu ležet v posteli, že? Už umíš tu matiku, by the way? Doufám, že umíš. Jinak, pokud budeš večer ležet v posteli a zařveš v noci, já miluji Minecraft, vyvíjí se ti zajímavý stvoření jménem tvoje máma a nakope ti Nedoporučuji. Jak je tvůj největší strach a jak ho překonáváš? No, můj největší strach... je s tvojí mámou. No, nevím. Netuším, nevím. Co ty? Máš nějaký největší strach, který překonáváš? Největší strach mám, ale nepřekonávám ho. Ale bojím se stvoření jménem tvoje máma a ty by se toho měl bát taky, když se nenaučíš tu matiku. Ano. A taky tvojí učitelky na matiku bych se bál, jestli to nebudeš umět. No, doufám. Jakým způsobem trávíš čas se svou rodinou? No tak třeba si s nima někam sednu. Ano, to je odpověď, že ano. To je odpověď. Ne, tak já nevím, to si s ním sednu, nebo si s ním něco s ním, nebo si s nima něco popovídám, nebo s nima je nějaká oslava, nebo takhle. Jo, prostě trávím čas s rodinou, já nevím, jako, co je tohle za otázku. Jako. Já svůj čas s rodinou trávím tak, že většinou je potkám, když se vrátí z práce domů. A nebo, když je volno, tak si nima jezdím na výlety. A ty bys měl taky ty člověku, co seš na vozíčku. Ano, výletování to je taky dobrý způsob trávení času s rodinou. Jaké jsou tvé typy pro cestování? No, moje typy pro cestování, to by vás zajímalo, co? Nevím, můj tip, jak už jsem řekl, užijte si to. Souhlasím. Nejdůležitější je si to užít. Jo, tak bych to řekl. Jaké jsou tvé nejoblíbenější zážitky se sám? Lidi, můžete najít nějaký otázky, které se 24/7 neopakujou. Fakt. Nebudeme odpovídat, fakt ne. Už na to kašu. Jaké jsou tvé koníčky a zájmy mimo YouTube? Těch je hodně. Popravdě. Já rád hraju hry, rád poslouchám hudbu a třeba rád jezdím na kole. To jsou asi nejvíc important koníčky mimo YouTube. A nevím, jako, co dávám říct, jako nebudu vám dělat jako prezentaci do školy na téma My Hobbies and Interests. Toho mám ze školy až. Takže asi tak. Co ty, Pebo? Moje oblíbené koníčky je třeba kroužek angličtiny, zahrátí se těch videoher v volném čase. Ano. Jako jí hodně, ale já vám nebudu říkat, abyste si v budoucnu pak nějaký lidi, až budu hodně slavnej, kdybych byl,
jestli to do té doby nezabalím, aby tam bylo Hobbies of Pebason. Ještě v tak špatném slohu. Sorry, kámo, neřeknu víc. Jaký je tvůj nejoblíbenější dopravní prostředek? Pokud to z mého kanálu není dostatečně poznat, jsou to vlaky, určitě. Mám rád vlaky. Co ty, Pebo? Já nevím, co mám na to odpovědět. Asi koně, ne? Logicky, že to bude nejspíš auto nebo letadlo. Lodí do školy nepojedu. Ale letadlem nepoletím do školy. Tady je jedna z mých oblíbených otázek z tohle celého Q&A. Jaký je tvůj nejoblíbenější způsob relaxace po cvičení? To je tak strašně blbá otázka. Já nevím, jak si asi představuješ relaxaci. No. Já si třeba představuji tak, že bych si třeba lehnul, poslouchal mezi tím u toho nějakou písničku, která mě baví a v chvilku bych odpočíval. Já nevím, co si představuješ, že budu běhat těch 50 koleček v minus 30 stupních bez trička? Moje oblíbená relaxace, tak taky nějak si lehnout, nějak si odpočinout. Dát si třeba nějakou chálečku, aby se prostě doregeneroval trochu ty energie. A nebo si prostě pustit pěkně do sluchátek nějakou pořádnou hudbu a prostě relaxnout trochu, I guess. Jaké jsou tvoje oblíbené knihy nebo autory osobního rozvoje? Ne. Tečka. Ne. Nemám oblíbený autory. A knihy už vůbec ne. No, osobní. Na ty už jsme neodpovídali, ty nebudu odpovídat znovu. Jaký je tvůj nejoblíbenější způsob trávení volného času? Lidi, naučte se oddělovat ty otázky od sebe. Lidi, já nevím, kolikrát jsme už v tomhle videu řekli, že teďka fakt třeba 2 minuty zpátky jsme mluvili o tom, že máme nějaký koníčky, jako třeba hraní videoher, jo, takže prostě tak to trávíme rádi čas. A zážitky jako v dětství to jsou skoro to samé jako s kamarádama, de facto. No, moje oblíbené zážitky z dětství taky jsou hlavně s kamarádama. Taky si myslím, že to tady nestojí zmiňovat, protože já jich hodně nedokážu si úplně vybrat. A taky to asi nepotřebujete úplně všichni vědět. Jaká je tvoje nejoblíbenější vzpomínka z dětství? Lidi! Teď se nás na to ptal ten pod tebou. Jo, vidíš 2 úplně stejný Digeši tady pod sebou. Já nevím. Digišova. I am here to do nothing, brách a Ahmed Hukula jsou podle mě, já nevím, chábry, nebo já nevím. Nejoblíbenější vzpomínka z dětství. Nebo to napsali ve stejný čas. Zážitky z dětství. Já fakt nevím, jako co vás k těmhle otázkám vede. Ale naučte se to já nějak nevím, jako jestli jsi myslel, jako, že vzpomínek a zážitka je něco oddělného, ale já bych řekl, že to jsou 2 ty samé věci, jenom v jiném slohu podané. No tak, zážitek je víc jakože věc, jako kterou prožíváš. No a vzpomínka je víc věc, kterou si jenom na to vzpomeneš. Ano, ale většina vzpomínek je věc, jako co tam že prožil. Zážitek může být, já nevím, když třeba poletíš letadlem a vzpomínka, když si třeba vzpomeneš na to, jak si dostal 5, nebo já nevím. Ale prostě, jako jsou to trochu jiný ty slova, ale mají stejný význam pomalu. A stejně na nic toho vám není potřeba odpovědět, jo, je to fakt to hodně. A jako já si nebudu vybírat tady z těch desítek třeba. Co tě baví na tvorbě videí nejvíc a co je na ní nejtěžší? No, konečně zase nějaká těžší. Co mě baví na tvorbě videí nejvíc? Upřímně, těžko říct. Někdy mě baví to natočit, někdy mě baví udělat ten nápad. Ale už to není tak zábavný, tak já někdy, no, ten střih obecně není až tak dobrý, ale on hlavně dost dlouhej mnohdy. Ale jakože těžko říct, baví mě na tom nejvíc asi, když potom vidíš, že to video třeba se povedlo, že má dobrý ohlas a takhle. Ano, souhlasím. Nejvíc jste mě ale naštvali u toho videa z Fortniteu, tam je jenom 16 hlednutí, běž to napravit po dokoukání tohohle videa. Jo, dáme potom odkaz. Kde jsi byl na své poslední dovolené? No, to byla asi v jižních Čechách na kole. Upřímně, přibližák to ani není potřeba. Jo, nepotřebuji, abyste tam šli vykrást, nebo já nevím, co chcete dělat. Co ty, Pevo? Kde jsi byl na dovolené? Naposledy? Moje poslední dovolená byla strávená v Česku, u soutoku, Vltavy a Labe.
Pokud neznáš tyhle dvě řeky, tak nevím, co jsi dělal celou tu dobu, co ti to učitelka vykládala o zeměpisu. Myslíš, Běž že si to někdo radši dával chlapáku. pozor zeměpisy? Já nevím tak. Nevypadá podle toho jména. No, to nevypadá, ale tak je. Ale musím pochválit ty čísla, ty jsou kvalitní. Jaký je tvůj oblíbený film, seriál, kniha a hudební interpret? No, těžko říct. Oblíbený film, no tak já nevím, asi to bude basic, ale asi prostě Harry Potter. Jo, že to je dobrý film, prostě musíte uznat. Jo, si myslím. Seriál, nevím, jakože třeba Teorie velkého třesku, to je takový zábavný. Jo. Kniha, taky já nevím, těžko říct, ten Harry Potter Prašina, tyhle z ty knížky se mi líbily třeba. A hudební interpret, třeba Cyrex. Co ty, Pebo? No, tak můj oblíbený film je třeba Venom. To je kvalitka. Seriál, tak kde můžeme dát něco, co je už dost starý. Dáme třeba Comeback. To je kvalitka. Kniha, to už jsem zmiňoval. Si to přetoč zpátky, jestli si neposlouchal. A hudební interpret. Jak kdy, ale většinou to bývá Eminem. Ten má kvalitní rap. Ok. Jaký je tvůj nejoblíbenější způsob oslavy úspěchů? No, já nevím, třeba nějakým dobrým jídlem. To je vždycky nedobrý, to nějak oslavit. A třeba ještě s nějakýma kamarádama nebo s rodinou, no, si myslím. Moje největší úspěchy většinou končí buď smrtí mýho klona, anebo, a to je další věc, vydatnou večeří. Ano, jak bych to řekl. Já prostě nevím, co tím mám na to odpovědět. Jaký je tvůj nejoblíbenější způsob překonávání překážek? Já ti nevím, zkoušel jsi někdy parkour nebo běh přes překážky, to bys Já jako nemohl. doporučuji skočit, protože není dobrý jako tu překážku sejmout. A nebo ji podlízat, protože Podle mě to je dobrý držíš. jako se rozběhnout a pak skočit. To je za mě takový jako optimální způsob přeskakování překážek. Ale tvojí mámu bych nepřeskočil, máš pravdu. Na to nepomůže nic už. Jaký je tvůj nejoblíbenější způsob sebereflexe? Sebereflexe, to slovo znám, ale já se nikdy nedokážu zapamatovat ten úplně přesný význam. Sebereflexe je něco na styl toho, jakože si uvědomíš sám sebe, co si udělal třeba špatně, prostě dokážeš se, já nevím, poučit z chyb, nebo poučit z toho, jak to dokážeš jako se změnit, dejme tomu, já nevím. Jinak můj nejoblíbenější způsob sebereflexe, to asi ani nejde, ne, nebo já nevím, prostě když už tak to přijde asi samo, nebo já nevím, ale já fakt nevím, co na tohle odpovědět, nechám to Pevovi. Moje sebereflexe je tam, že většinou, když se něco takového stane, tak se to stává buď ve škole, anebo při tvorbě videí, a když už to video je stáhlý, tak ho musím znova přeeditovat. A strašně mi to sebírá čas, proto ty by se měl učit, aby se ti tohle nestávalo. A nejoblíbenější, jak můžeš mít nejoblíbenější sebereflexy? No, tohle byla divná otázka, dáč jenom dál. Jaký je tvůj nejoblíbenější způsob cvičení? No já mám tušení, že už se snad na to ptal. Možná, já nevím, rád jezdím na kole, když už nějak cvičím, sportuju, Souhlasím. respektive. Nebo chůze pěšky na výlet. Ale nejdřív si doděj tu matiku, Jaký je tvůj nejoblíbenější sport? Teď jsme ti odpověděli, ale Jízda na kole, jdem dál. Jaké jsou tvoje nejoblíbenější prázdninové destinace? to už se nás taky někdo ptal, kam nejlepší zážitky z toho. No, já nevím, třeba u moře, tam je to hezký. Já rád jezdím na hory. Nebo do lesa. Co tě inspiruje k tvorbě obsahu? Sleduješ nějaké jiné youtubery? Ne, Ale vůbec. já nevím, co je s tebou špatně, ale mám tušení, že ty nebo někdo už nám to napsal. Asi tak, když to vycházelo, tak asi tak nějakých 5 sekund zpátky. Které programy a nástroje používáš pro editaci a tvorbu videí? Na nahrávání používám Clearly OBS, jako asi 99% dalších youtuberů. A co se týče střihu videí, tak používám, jak se můžete učit v mém popisku, používám Wondershare Filmoru. Mám placenou, takže
asi tak. Asi dobrý program za mě. A já používám OBS taky. A na editaci používám od Microsoftu editační. Clipchamp, ne? Ano. Nevím, Jo. jak se to jmenuje. OK. Teď. Jaká je tvoje nejoblíbenější rodinná tradice? Vánoce, I guess. Prostě to, že Yes. máme nějaký jako... to, že se potkáme s tou rodinou na Vánoce, jako i s tou širší. To jsou asi dobrý Souhlasím. tradice. A asi tak. Co tě nejvíc baví na tvé práci studiu? Nic. Už nepište plus otázky. Stačí. Děkujeme. Stačí. Poslední otázka od kámoše, má to dovolený. No a poslední otázka. Tak na co se tě zeptám, Pebo? Na to, co je úplně na konci. Poslední otázka. Jak se máš? Actually dobře. No vidíš. Jen až na ty lidi, co neumí číst, co napsal já si tak před 5 minutama. Takže jo, lidi, jsem rád. Doufám, že se video líbilo a čau. Takže, no, bylo to zajímavý video, takový já jsem popravdě ještě nikdy netočil. Myslím si, že mám na dlouho vystaráno, dlouho to nepotřebuji natáčet. Těch otázek bylo fakt hodně a ke konci už to bylo fakt celkem otravný. Takže děkuji, že jste se na tohle video podívali až do konce. Podpořte jak můj kanál, tak Pebův kanál. Máte to když tak v popisku a budete to mít teďka na obrazovce. Takže děkujeme za vaši podporu, jste chábři a přeji vám hezký zbytek dne. Mějte se. Děkuji. Mějte Naschledanou. Takže čau, tohle je ještě jednou Tomasek, konečně jsem dostříhal tedy tohle video, musím říct, že práce to dal fakt dost, takže GG. Vzhledem k tomu, že jste tohle video dokoukali takhle do konce, tak si myslím, že vás určitě muselo bavit. Takže fakt si prosím zkontrolujte, jestli jste zanechali ten like a odběr. Budu za to fakt moc rád, můžete klidně zanechat i nějaký hezký komentář. No, ale každopádně přeju vám ještě jednou fakt hezký Vánoce, užijte si je co nejlíp s tím, co máte nejradši. Pokud se koukáte až po Vánocích, tak nevadí, přeju vám hezký a šťastný nový rok 2025. Ať všechno, co děláte, se vám nějak podaří. A děkuji vám moc za vaši pravidelnou podporu v roce 2024. Bez vás by to prostě nešlo. Takže děkuji moc. Děkuji, že jste se na to video podívali. A jo, ahoj.